Irena Šedivá zapsala druhým pokusem 60-90 a nebude chybět ve finále o štěpu na světovém šampionátu, tak jak se bude hodnotit ta kvalifikace? No, já jsem strašně šťastná, je to jako pro mě obrovská bomba. Pořád nechápu, že to takhle vyšlo, protože pocitově s tím výkonem nejsem spokojená a i když to zní paradoxně, že to vyšlo, tak prostě si myslím, že jsem dneska nezávodila úplně nejlíp, jak jsem mohla, takže já jsem jako hrozně šťastná. Honza Železný dnes dopoledne o vás říkal, že jste velká závodnice a že na velkých závodech umíte zazávodit, tak vnímáte to také tak? Já si myslím, nechci to o sobě říkat, protože se pak bojím, že se na to upnu a přestanu pořádně závodit na těch velkých akcích, ale každopádně, když mám na sobě ten český dres, tak mě to motivuje a je tam takový ten další impuls, který když prostě to není dobrý, tak pomůže to tělo mobilizovat a hodit dál, což si myslím, že třeba bylo dokonce dneska, protože to fakt bylo špatný. V té vaší B kvalifikační skupině s váma byla Bára Špotáková, pomohli jste si nějak navzájem? Já si myslím, že mě Barča pomáhala hodně, že jako mě motivovala, mluvila na mě a byla spíš jakoby můj parťák, než že by mi přišlo, že jsme dvě soupeřky, takže určitě. Vás čeká finále, tak s čím do něj půjdete? No, já si přála jenom líp zazávodit, tak z toho měla lepší pocit bojovat a myslím si, že v finále na mistrovství se to je o to, aby si člověk hodil osobák, takže kdyby to vyšlo, tak by to bylo úplně skvělý. Moc děkuju a veliká gratulace.